Du Saint-Tropez. Du Saint-Tropez. Du Saint-Tropez. Ahoj všem, vážení přátelé. Ahoj. Jsem tady se svým synáčkem Marečkem, kterého jsem ukecal, aby se mnou udělal tuto recenzi, a já jsem za to velmi rád a děkuji ti, protože se vždycky těším, když s ním můžu něco natočit. Vážení přátelé, jak můžete vidět, jsem tady s novou recenzí a nově dokončeným projektem a tentokrát se bude jednat o nikoho menšího, než je sám velký, 1,64 m výškou stojící Ludovic Cruchot alias Louis de Funès, velký herec francouzské kinematografie. Prosím vás, já jsem tuto figurku si vyrobil, protože a poděvač na trhu nebyla a chtěl jsem četníka ze Saint-Tropez v jeho uniformě v této póze. Vy co nevíte, tak tento film byl jako jednička neboli první díl natočen už v roce 1964 a velmi podařená, řekněme, série těchto četníků zanechala ve mně velké, řekněme, jizvy v dobrém. Takže tohle toho velkého malého herce, výškou tedy, jsem si musel udělat. No, tady vidíte už výsledek a já můžu tady třeba předat slovo Marečkovi, který může taky říct něco k této postavě, protože on od malička taky se s náma díval na tyto filmy komediální. Tak třeba řekni, Marečku, co si myslíš o tadyhle Ludovicovi Cruchotovi jako postavě, neboli Louis de Funès a případně té figurce, jestli se podařila, nepodařila. Máš slovo. Tak děkuju. No, jako samotná ta postava, co se týče Ludovika, co se týče Louis de Funès, tak je to vtipný člověk. Dělal prostě, jeho práce je hezká, mně se líbilo všechno, co prováděl, všechny ty filmy. De facto všechno bylo povedené. I to, co se mu nepovedlo a kritici to řekli, jako že to je nepovedený film, tak tady bych řekl, že to bylo jako dost vtipný. A taky tím, že to asi ho daboval pan Filipovský, tak si myslím, že tomu dodalo takovou tu šťávu. Jako co se týče téhle figurky a přímo téhle postavy, na četníky jsme koukali hodně, byla to taková zábavná série. Je povedená, Funès tam taky si myslím, že prostě získal nějaké zkušenosti, protože to byly tak jako, byl to prostě asi jeho vrchol tahle doba. A co se týče téhle figurky, je mu dost podobná, co se týče i té postavy, jak teďka vystihnul, je to takový vtipný, což tomu dodává prostě ty grády z toho filmu. A co se týče třeba uniformy, taky povedená, barva v pohodě. Co se týče hlavičky, tak ta jediná není od teďky vyrobená, jinak i ten cylindr nebo prostě tu čapku taky vyráběl on z novin nebo z nějakého časáku, takže dost povedený. A jinak nevím, co k tomu jinému říct. Mm-hmm. Takže myslíš, že jsem zvolil třeba tuhletu pózu výstižně? Protože já jsem jí měl v hlavě tuhletu pózu, jak on je, řekněme, takovej despotický prostě generál, prostě a už tam ty svý podřízený prostě nějakým způsobem tepe, už jen vystoupí z toho autobusu na začátku filmu, vlastně, kde dostal ty frčky, dostal to povýšení. Tak myslíš, že ta pouza ho vystihuje? Jo, je taková vtipná, myslím si, že na Funès je taková často používaná. Často používaná. Dobře, já ti děkuju za tvůj názor. A v každém případě, co vám můžu říct k této figurce. Já jsem započal tuto výrobu samotné figurky a je to jedna z mých, řekněme, prvotin tohoto typu. Tak to tělo jsem začal dělat loni. Udělal jsem si kostru z ocelových drátů, měřítko jsem si naměřil. V bonusech samozřejmě uvidíte nějaký prostřih, ať fotografií či krátkých videí, jak jsem na tom pracoval. Pak jsem tuto figurku dal zhruba na rok k ledu, protože je to opravdu už trošku vyšší dívčí a nevěděl jsem, jestli se to podaří nebo ne. Prostě měl jsem respekt a měl jsem obavy z toho, jestli to vůbec dokončit. Protože hlavička je samozřejmě od Infinity, pak vám dám ještě srovnání s tím dirigentem z Velkého flámu, který vyšel od Infinity Studia a
tato hlavička byla jakoby navíc, jak zmínil Mareček. A bylo mi líto, aby tato hlava se válela někde, protože ta vystihuje toho četníka, toho Louis de Finé úplně perfektně. Tak jsem ji použil a udělal si tělo i tu čepici kompletně ručně. Je to vyskalptěný, vymodelovaný se všemi detaily, které tam mají být. Jel jsem podle fotografií. Ale samozřejmě trefit to tělo, jo, k hlavě, to znamená objemově, aby tam prostě byly ty jeho křivky, jak je podsaditej, krátkej krk, viď, krátký nohy, prostě hrudník jemně propadlý, pupíček malinko vystoublý, tak vážení přátelé, byla to opravdu výzva. Jinak samozřejmě tady, jak vám můžu ukázat, tak ta čepička jde samozřejmě sundavat. Tu jsem vyrobil růčo, protože původně jsem chtěl to dělat z látky, ale na té hlavě by to strašně jako objemově nabilo, takže jsem to nakonec udělal, jak řekl Mareček, z časopisu z lesklý, řekněme čtvrtky tvrzený. Tam jsem udělal nějaký lepící bypassky vevnitř, prolepil, pak prolakoval, napatinoval, no a tím pádem vlastně mi bylo opravdu jakoby líto mu tu čepičku neudělat, nebo jestli řeknu kloubrc, nevím, jak bys to nazval, četickou čepici, no. Takže tady vidíte výsledek, no a já myslím, že bychom se mohli podívat na detaily. Tak zde máte nějaké detaily, jak můžete vidět, podstavec je udělaný ve francouzské trikoloře, s čímž mi vlastně s tímto nápadem pomohla manželka. Já jsem podstavec udělal z dřevěného masivu s ozdobnými takovými hrantlami, nebo jak bych řekl, prostě vyřezávanými. Je to zalakované na povrchovce. No a pojďme se podívat na figurku Ludovika Kryšota z prvního dílu Četník ze Saint-Tropez. Jak můžete vidět, tak tadyhle vlastně ty boty, ty lakýrky, řekněme, tak jsem se tam snažil udělat i tkaničky. Nevím, jestli to video úplně zabere. Je to hodně malinké, vidíte podle nechtů velikosti, že to všechno se muselo dělat pod lupou. No a co jsme ještě, Marečku, nezmínili? Vejšku. Vejšku. Figurky? Ano. Figurka, ta má nějakých 22,5 cm. Bez podstavce, s čepičkou. Podstavec má 3 cm. Podstavec má 3 cm, takže 25,5 plus minus. Když odebereme čepičku, tak má nějakých 21,5, 22, dejme tomu. Mm-hmm. A tudíž je to vlastně měřítko 1:7, 1:8, něco mezi tím. Vejška odpovídá, co se týče jeho tloušťky, jako by, kdybychom měli vzít ten pupíček a tak, tak je to taky v pohodě, bych řekl. Když se na to podíváme, jako když bychom zhodnotili prostě jeho postavu ve filmu a jeho postavu tady, tak bych řekl, že se to vychytnul celkem v pohodě. Řekl bych, že je mu to hodně podobný. Co se týče těch kalhot, kalhoty jsou jedna z těch nejtěžších věcí možná taky, společně třeba s těma rukama, protože tam prostě vymyslete to, když tam máte rovinu, že jo. Hmm. Tak tam se ti to prostě dělá těžko, ale zvrásnil si, takže se ti to povedlo poměrně dost dobře. Ohledně bot, to bylo taky zábava, viď to vybrušovat všechno. To bylo hrozný, no, asi na čtyřikrát, když se mi ty boty trošku podařily, protože proporčně k tělu a vůbec jako i k těm kalhotám, tady vidíte, že jsem udělal ty kalhoty, že padají trošičku, řekněme, na podpatek, byť ne úplně na zem. Nějaký to zvrásnění, jak si řekl, určitě i ty uniformy. Jak říkám, je to prvotina, co jsem vůbec dělal a jak říkáš i ty, je to složitý tohleto trefit, vůbec ty proporce. Hlavně k určitému herci, aby to jakoby vypadalo, že to je on. Protože ne každý má stejný tvar těla. Jo, on má unikátní, že má tadyhle od těch ramen prostě ty svoje ručičky takový prostě prodloužení na ty bicáky, že krk má krátkej. Jo, že takový podsaditější, krátký nožičky, tam byl taky problémy, tam jsem to dělal na dvakrát, nejdřív byly moc dlouhý a tam fakt stačilo 0,5 cm navíc a už to vypadalo úplně jinak. Je to tak. No, co se týče těch rukou, tak jsi vybral zrovna na začátek poměrně dost těžkou pózu, protože udělat takhle si ty ruce takhle, jak to říct, vytočený, tak to je jako za mě výzva.
Zároveň, co se týče těch pěstiček, jak tam nemáš místo, musíš to tam vybrušovat, nedostaneš se tam, je to prostě takový celkově těžký, ale zvládnul to poměrně dobře. Poměrně dost dobře, co se týče toho zvrásnění na té bundě nebo kabátu, jak se tomu říká. Uniformě. Uniformě prostě. No a co se týče těch dalších detailů, co má jako ten četník mít, jak se ty výložky, odznaky, věci, tak odznaky tady, různě na rukávech si třeba všiml, to můžeš říct sám. Co se týče těch rukávů, tak jste si možná mohli všimnout někdo z vás, většina bych řekl, že ne, tak si můžete všimnout těch trojúhelníčků, které tam jsou, ty černobílé věci, které vlastně jsou na každé ruce trošinku jinak. A když jsem na to poukázal, jakože co to je, tenhle ten detail, tak když si všimnete ve filmu, je to správně, protože takhle se vlastně značí podle hodnosti, jak je tak, to tak. Bylo aspoň u Francie. Tady samozřejmě ještě v detailu si můžete povšimnout, že jsem udělal hodinky. Udělal jsem tady i knoflíčky, které postupují dál. Rukávy samozřejmě, rukávy košile. Tady odznak, knoflíčky chromované, přeska. Pouzdro zbraně v trošku odlišné barvě a i v opasku tady vidíte dírky na prodloužení. Kravata a tadyhle, řekněme, tyhle nahoře ta šarž, nebo jak se tomu říká výložky, tak to bylo taky něco to modelovat. No v každém případě tady vidíte kompletně tu figurku, nebo sošku řekněme, hotovou. A protože jsem to chtěl mít do detailu, tak jsem dokonce i vzadu, což je hodně mrňavý, jsem udělal i prstíčky s nechtama, což možná vidět nebude, i knoflíčky, jak vidíte. Jo. Takže takhle vlastně v detailu, ještě Marečku tě poprosím, jestli by si tu čepičku sundal. Ještě ho ukážeme takhle v detailu bez. Jak můžete vidět, opravdu velmi povedený face. Je to na magnet, takže víceméně takhle krásně jde ta hlavička vyndat úplně jednoduše. Jsem udělal tam na magnet do hloubky, takže to drží pevně, že i celou figurku můžete držet za hlavu a nespadne. Jo, takže takhle Ludovik Krišov v téhle póze, kterou jsem chtěl, aby byla, protože vystihuje právě toho četníka takovýho trošičku, jak já říkám, on hrál vždycky takový ty ďáblíky, jo. Takže prostě nedokázal jsem si představit jinou pózu než tuhletu. Sice, jak říkáš, Mary, je opravdu složitá tahle póza. Svěšený ruce podél těla by bylo určitě lepší, nebo jak třeba salutuje, ale prostě já jsem chtěl tohleto. Tak já myslím, že asi z těch detailů by to mohlo stačit. Jinak tu čepičku, jak jsem zmínil, jsem dělal z tvrzeného papíru, vevnitř jsem dělal bypassky takový, aby to drželo, pak lakoval, barvil. Je to opravdu hodně malé a titěrné, ale můžete mu ji nadat dokonce i takhle, že ji má jako na frajera, jo, nebo takhle, víc jako, že vidět čelo, anebo jak on to nosil, i naražený. Jo, na tu šišku. Takže opravdu dá se to takto použít. Já myslím, že z detailu by to mohlo stačit a pojďme na rozlučku. Vážení přátelé, a máme tady konec této recenzičky, tohohle z toho dokončeného projektu, na který jsem se velmi těšil, ale zároveň jsem měl velké obavy, hodně strach, hodně respektu, protože opravdu jako poměrově, aby to nevypadalo třeba jako Bubble Heat, že má malou velkou hlavu, disproporčně je celkem složitá věc. Takže jsem rád, že se to aspoň podařilo tak, že to nebude dělat úplně, si myslím, ostudu. A pro někoho, kdo má rád Louis de Finet a samozřejmě četníky, tak ve sbírce nemůže chybět. Je mi líto, že nevyrobilo žádný studio četníka. Ještě vám sem hodím po téhle recenzi srovnávačku. Tamhle se vlastně co udělalo Infinity z velkého flámu. No a o to smutněji se mi o tom mluví, protože zrovna dneska zemřel Alain Delon. Je to můj velmi oblíbený herec po Jean-Paul Belmondovi. Odešel do nebe za ním, takže kamarádi už jsou spolu.
Takže v dnešní den zrovna jsem si řekl s Marečkem, že uděláme tuhle tu recenzi, protože tento Louis de Funès je předešel a patří taky mezi velikány francouzské kinematografie. Takže si myslím, že to je vhodný. No a dávám ti poslední slovo, co by si ještě chtěl nakonec říct, aby jsme se rozloučili. Jestli máš něco ještě na srdci, tak tamhle sběratelům řekni. Jo, tady tu sošku můžeme říct. Můžeme říct, že je to soška. Tak tuhle tu sošku vyrobilo jedno studio. Teďka akorát to neví, bylo to studio M. Klein. Myslíš MK Collector Klein. A je to jeden kousek z jedna nejspíš, že jo? Jo, určitě, jako je to strašně složitý tohleto vyrobit a kdo si zkusil něco, tak jo. Asi mi dá za pravdu. Jo, kdo něco zkoušel prostě jak s hlínou nebo už něco prostě formovat, tak ví, že to není úplně jednoduchý. No a já nemůžu asi nic jiného říct, než jenom, že tohle je jako povedená soška, bych řekl, a myslím si, že se hodí prostě na výstavku. Takže ostudu to dělat nebude, myslím. Nebude. Ne. Já ti moc děkuju, že jsi se nechal ukecat a že jsi tu recenzičku se mnou udělal, protože to je vždycky pro mě radost s tebou něco natočit. Já vím, že je to velmi těžký tě ukecat už, protože máš svoje zájmy, takže moc děkuju. Díky. No a vážení přátelé, to je všechno z této recenze a někdy příště zase budu se těšit. Ahoj. Majte se. Zde máte porovnání figurky, která vyšla z Velkého flámu. A samozřejmě, jak můžete vidět, ale nevím, co k tomu říct, jo, protože ta figurka z Velkého flámu, už od počátku jsem byl toho názoru, že mu udělali ty nohy moc dlouhý. On by měl být trošku podsaditější, to znamená, mělo to být takhle nějak, prostě už ukončený o půl centimetru. Je to můj názor, jo, protože já, když jsem vycházel z těch parametrů vlastně délky nohou u Funèse, tak bylo to dlouhý, takže musíte brát i vizuální stránku věci. Takže to tak je. Takže tady vidíte oba dva ve sbírce. Jinak samozřejmě tuto figurku mám od kamaráda Daniela Pernici, za což mu znovu děkuju. Je to už možná 2 roky, ne-li díl, co jí mám. No a teďkon vlastně tato druhá hlavička, která byla výměna jako portrét, tak jsem takto využil pro takovej můj custom udělat si četníka. Takže tady, jak jsem ještě vám slíbil, nakonec té recenze, můžete se podívat na srovnávačku vlastně těchto dvou. Ale můj názor je opravdu, že infinitáci mu udělali moc dlouhý nohy. Můžete s tím souhlasit, nemusíte. Já nevím, Marečku, máš na to názor nějaký, když to teď vidíš? Dlouhý má určitě delší, když se podíváte na toho četníka, tak to je víc on. Ale taky si myslím, že ho dají zbytečně moc tlustýho, i co se týče podbřišku, takže ho udělali moc trošku tlustýho. Trošku pupek, viď? Jakože, nevím, jak to bylo v tom filmu, ale myslím, že tam nebyl takhle vycpaný. Když se podíváte tady, tak prostě od toho podbřišku nahoru takhle člověk ani, to je E.T. spíš bych řekl, když už teda. Jo, protože takhle ani lidi to moc nemají, že by měli vystlený tady tohle. Až úplně dole, viď, pod tím. Ne, právě ne, takže. Myslím si, že ho udělají moc tlustýho. No, mě tam hlavně nesedí ty nohy, no, to mi fakt nesedí. Člověk to vizuálně musí vidět naživo, ale je prostě takový delší. Jo. Dobře, já myslím, že by to asi mohlo stačit, ještě teda skončit, ještě tady mu sundám tu čepičku, abyste ho viděli bez, když už srovnání, tak komplet. S čepičkou a bez čepičky, jak se říká. No a já myslím, že to teda opravdu stačí i taky do těch bonusů. Byste si mohli říct, jestli to má nebo nemá smysl. Tady ještě vám ukážu také ze spoda, jsem si tam udělal 4 nožičky, nějaký popisek. No a četník je hotov. Tak jo, mějte se krásně, ahoj.
nový projekt, který jsem začal před nějakou dobou, jak vidíte. Začal jsem modelovat tělo Louis Define z četníka. Tuto pózu jsem si vybral, takže už tady vidíte nějaký postup práce, ať už zadek, lopatky, jeho pupík, propadlá hruď. No a vysloveně je to pro headscalp, který mám navíc z figurky od Infinity. No a takhle vlastně si chci udělat Louis Defineho, takže postupně samozřejmě přidávám, ho tu ubírám, snažím se i podle fotek, tak aby ta postavička opravdu toho Louis Define byla co nejrealističtější. Takže to je asi zatím takhle z tohohle vstupu, jak pomaličku pokračuju v modelaci. Tak jsme u dalšího vstupu. Jak můžete vidět, tak teď dělám už uniformu postupně, funéze. Takže vlastně nějaký ty detaily, tadyhle zvrásnění té uniformy, límečky tadyhle takhle kolem. No a pomaličku postupuju tak, aby byly ty detaily pokud možno co nejpřesnější. Takže uvidíme, jestli se to podaří. Tak, tady můžete zatím podívat, teda jak to vypadá. Ramena samozřejmě musí být výš jako taková ta jeho postavička, karikatura. Teď budu dělat tu levou ruku, zase jich zmohutním, budu dělat samozřejmě ty další rukávy. Takže pak se popereme s detailama. No a uvidíme. V první řadě ale důležité, že jsem měl tu kostru udělanou. Takovou jeho plochou prdel, pupíček malinko a takový propadlý hrudník. No, tak jo, jdeme pracovat. Takže zase hlína. No a postupně budeme takhle nanášet kousek po kousku a tvarovat postavu a uniformu. Musíme mít furt na paměti, že to tady musí mít nějakou tu fizuru. Takže je to taková práce hodně pro trpělivé lidi. Tak vážení přátelé, máme tady další vstup. Teďko, jak vidíte, tak tady už modeluju pásečky. Takové úplně mikro i sponky. Vám to takhle ukážu. Takže je to opravdu titěrné, tadyhle takovýhle různý spončičky a karabinčičky a pásek, detaily, díry na ty spony. No, v každém případě postupujeme dál, úspěšně snad, uvidíme. No a jak se říká, co se vleče, neuteče, takže pomalinku, aby se to povedlo. Tak tady další vstup, jak můžete vidět, tak už jsem dělal na tu uniformu nějaké detaily. Opasky, přesky, kapsičky, kroflíčky, odznáček a už začínám pracovat na nohavicích. Takže zatím je to v tomto stavu. No a začíná se nám kluk rýsovat. Jsi se mnou. Du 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 du, Saint-Tropez. Pak ne. Ne.